Čus, je to 330. Ne, flagover, ne. Co to kurva je, dej to. Bych mohl mít třeba vypít. F.
strašně zvláštní, jo. Funguje to jako na půl. Ne, to nefunguje. Jsem třeba slyšel přesně. Ladies and gentlemen, from the flight deck, on behalf of myself, your captain, the first officer, and cabin crew, I'd like to take this time to welcome you aboard our flight. We're just wrapping up some paperwork up front here and waiting to receive final numbers from the ground crew, then we'll be on our way. Flight attendants will be coming through the cabin shortly with a very important safety briefing. We do ask that you give them your full, undivided attention as they review the safety operations of this Airbus aircraft. We do appreciate your business having you aboard this flight. If there's anything we do to make your flight any more enjoyable, please don't hesitate to ask. Welcome aboard. Teď to se mi líbí, actually, na tom Flightbavajru, že to má vlastní ty zvuky a tady to. Jako pecka. To jsou taky detaily, co si musíš prostě doleďovat jinýma programu. Jinak.
Okay. Já jsem si vůbec nikdy neuvědomoval, jaký to je hovado, tady to letadlo. Je to fakt velký, jako. Flight attendants, please prepare for takeoff.
O ne. Na něco jsem zapomněl. Jo. Nic.
Gentlemen, once again, the flight deck, your captain speaking.
We've just reached our cruising altitude for the flight. As it begins to settle in, I do want to remind you to please keep your feet and elbows clear from the aisle as the flight attendants will be coming through the cabin with galley carts shortly. Also, one more reminder to please refrain from congregating near the front galley where the flight deck door is located. Thank you. Čus, Zeylon. Posrala si start. Já byla v parku s čepkem, jo? Tak nevím. Chceš ukázat letadlo, jak máme krásný. A prší. To je hezký. A budeme přistávat v Praze, takže je dost možný, že to uvidíme. No. Máme trošku větší letadlo než normálně. Tam trošku, ale. Taký malý hovado, no. Tak počkej, až budeme na letišti. Se postavím vedle nějaký 320. 320 je asi odsaď.
Wow. Možná pocať. Jako to, co jsme lítali do teďka, bylo dvakrát menší, no, zhruba. To jsi ale teď startoval, ne? Jsi ještě nad... Jo, jsem ještě nad Anglií, no. No zletěl, než jsem ti psal? Já nevím, kolik, jak dlouho jsme ve vzduchu, 10 minut třeba. Jaký, jo. Yes, okay.
Zajlon, seš tu, nebo ne?
Aj, ale... Nejsi v práci, Sally.
Jest Zeglon, konečně. Či. Můžu ti něco ukázat. Ty se mě ptala, že nepozná, nebo si říkala, že nepoznáš rozdíl mezi tím, co letíme a tím, co jsme lítali. Tak tady máš ten rozdíl. Tím vzadu letíme a tím vepředu jsme letěli včera. Prostě takovýhle tam je rozdíl. Nebo takovýhle rozdíl tam je. Tady to nevidět taky. Tady to je, čím jsme letěli a tady to je, čím letí. Prostě poloviční to letadlo. Takhle je to poznat, no. A tady to třeba nejde tolik poznat, protože jsou daleko od sebe. Ale... Je na hovno kvalita, ale tady máš jako taky porovnání. No, nebo tady. Že... Hele, mělo by to tak fungovat. Každopádně zase spotřebují víc paliva a tak dále, že? Když se podíváme... To tak my vezeme skoro dvakrát víc lidí, no. Vezeme taky víc karga, takže by mělo být jako víc peněz. Každopádně záleží, že kolik se žere za palivo. Záleží i jak přistanu, že jo. Známe se. Čekaj, já to dělám, nebo umím. Rád, že mám takový malý problém. To je ten, že jsem nezapnul ten program, když jsem začal. Že za to dostanu velký hovno možná. Každopádně, já když si tady otevřu nějaký, co jsem letěl. Docela ne. Měli bychom dostat něco okolo 200 euro. Když mi to teda projde. Ale tak to teď neletíš pro Ember, no. Jako letím pro Ember, ale tak trošku jsem zapomněl zapnout ten program, takže... Dá se to ještě vyplnit ručně. Ale nevím, jestli to půjde, no. Právě. Já nevím. Snad to půjde, no.
se snaž na konci nezabít. No jsem zvědavej, jo? Dlouho jsem neletěl něčím jiným. A tím dlouho myslím jako hodně dlouho. Jsem naposled letěl před 2 měsícema něčím jiným. Dokonce i teď tím před 2 měsíci. To jsem měl přistání minus 40. Asi dobrý, no. Dneska snad vyjde ten update, jo. Jsem v práci, čekám na generálného. To máš taký delay, nebo jsi vzpomněl, že až teď musíš odepsat? Co si rozbil, Sally, že to, že čekáš na generálního? Aha, okay. Možná jsem vyřešil zelen, proč to? Už mi blbnul ten program. Na to letadlo, že to ukazovalo špatný směr letadla. Já jsem stačí auto rozjevat raz za 5, nemusím. Možná jsi byl střízlivý, když ho rozjebal. Sally si řekl, že se prostě nechá vyhodit, víš to. Se mi jde na pomenutě za kokotinu, tak mi zobere prémie a já mám na oplátku do Mikoveď. Ano. To jde takhle. Jenom přiletíš blíž k Čechům, tyhle, nebo do Německa a už je tady počasí. Jebal to Rus, tyhle, toto. Hezký počasí bylo.
Zále na to nie, to bolo v noci a len som rozjebal gumu na obrubníku a chytil podvozok. Ale to nevie, to už je v cajku. Hezký počasí. Hej, tak co je? Dobře. Já si to otevřu teda na tabletu svému, ne? A hrozně. Lomky.
No to asi jako ne. Dejlon, kurva. Za chvíli budeme klesat, teda. Jsme vůbec. Nad Německem. Nevypadá to tady úplně. Úplně na hovno, když to nemá ten počítat, co kde byl z hlavy. Nedá se tady nějak jako vybrat ten point. Jo, ty si ho tady můžeš zvolit, takže když tam mám třeba ten národ. OK. OK.
From the flight deck, ladies and gentlemen, as you may have noticed, we have begun our initial descent down to our destination. Now would be a good time to wrap up any business you need to take care of as we prepare for our approach. If you are up, once you return to your seat, we ask that you remain seated until the aircraft arrives safely at the gate. Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Jo, tam to vypadá. To bude přistání zase o trošku. Ty krávo. Sek. Dlouhý. Když je prší v těch šichách, tady. Proč tady prší? U nás jak, tady jako tak prší, jo, ale... Je prší všude. Okolo mě. A fouká tady vítr. Tady to, no, co? Hej, proč se nedočítává tata, ty vole? Není či, že já čekám a zovem rozhovor, na to, že palce, no. Dej vidět, jestli jsi skončil nebo ne. Držím palce.
toto je co, hurikán? Pokud. Jsme se dostali do středu hurikánu normálně. A dva. Jako hodně hustý. Kdyby tady bylo letiště někde. Raidera. Akorát trošku jako není nic vidět, no. Že asi nic. Letiště není. Nevidím vůbec nic, tak jsme na tom stejně, já taky nic nevidím. Já koukám jenom tady na ten display. By mělo teoreticky stačit. Není nic co vidět, reálně. Já nevím, co to je tejto, a to vypadá jenom, když jsme nakloněný, ale letíme rovně, ale je tady nějaká čára úplně.
Praha a už vidíme i runway. Deštivá Praha. Si k tomu sednout teda. Takhle už vidíte, je to přestaneš dobře. Jo. Věřím tomu. By the way, tady je dobrý val, tady se dá jet autem a tady odsaď vidíš přímo na runway. Úplně pecka z té Praze. Fouká docela, no. Docela fouká, no. 300, 100 above. 200. Minimum. Vidíš to? V tom simu to vypadalo jako rána a v reálu je to 184. A to jsem přistál, že za mě jako hodně tvrdě. Víš? A ve Fenixu jsem přistál úplně jak máslo a 300. Víš, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Prostě Petinec. Prostě ten Fenix se napíču tam teď. S takovou tak krávou obrovskou. Doslova.
Když to porovnáš s jakýmkoliv přistáním, co jsem měl s Fénixem za poslední dobu, tak tady to bylo hodně tvrdý a i tak to bylo 180. A ještě k tomu se to sekalo. Nějaký důvodu. No proč? To si dělá to letadlo. Že si můžu poplácat po rameni teď pěkně a říct si, Náďo, není to tebou. Teď tím skurveným letadlem. Už mám hned lepší náladu. Že jsem si dokázal, že to tím prostě není. Ale dvě duhy. Rádě, není to tebo, je to tím skurveným letadlem. Přesně tak. Je tím skurveným letadlem. Tak začíná mít docela brutal hlad, takže... Dejme to sem, takhle. Až ti chci ukázat... 320 vedle. Jak je malinká. Ale hovno, nechci se... Stojíme dobře. Tak. Jo, tady jsem ti chtěl ukázat to, teď tě normálně lítáme a tady teď jsme letěli. Aby jsi se jako
Rovnala. Jak je to velký? Papež. Je to vidět nejvíc, je to obrovský. Je no. Proč oni nechtějí vystupovat? Dveře mají otevřený. Něco je drží, ano, co? Aha, už jsou nula. Nic, a letím na oběd. A pak dáme to Daisy odpoledne. Tak zatím.